Křišti na jednou, nebo... No, to by bylo dobře. Ale tak jsem žádal, jaká by skákat, viď, ty vole. Já jsem říkal, že potřebuju tak fakt akutně, takže Mardu je první, no. Osoby. Takže my kdybychom někam vyskákali všichni, tak by jsme tady pak měli rad dál jich jak svině, no. Oni mají jazyčky. Kudy dá dolů, se někdy vyskákat to, ale to bude nízko asi, no. Ale jdou už. Tadyhle na tý stížce by to možná mohlo být dobrý, jo. Au, jenom se tam dostat. Hlavně se zraňte, už. No, tady by mě možná nevolízli, viď? Když možná ještě spíš, oni jo, jako. Oni mají ty jazyky docela dlouhý, jo. Už jdou. Kurva. Prava. Minul se. Máme 60 meditek, jo, tak 50-60. Bylo kousek slíplá, myslím, že tam kouká v obličeji někoho ze mě, jo. Cože máme, dost medipacků? Že máme medipacky, vole, tak jestli bychom si je pak už neměli dát, vole. No. Myslíme ten overload, tak teďka na ty tři je to blbost, že jo, no. Zjistíme, no to, jak, jo, to co ten overload, a tam si to asi... Foukrem, tak jdou zprava, zprava, zprava. Proč jste tak označil jenom jednoho, kurva, když jsem označil tři? Tak můžete někdy dej, vole. Minul jsem. Jděte někdo jiný, kurva. Teď asi těžko, tak. Keep going. Tak kdo tady, tak já jdu. Jsi pro něco dobrýho, já mám mít ruce hlavně teda. Jsi umaštěný od těch sleeperů, jo? Jsi mohl vyskočit nahoru, aby tě tady netavl. Kurva, konečně normální pivo. Půj, ten strom nic moc teda. Kde jsou? Jo, tady. Ty mě někde tady, ne, hned, vole. No. Jo. Undo, vole. 10% a to mi jedno, vole, mi naroste. Přesně. A se půjdu taky vychcat, vole. Počkej, až se vrátí acid, vole. No nečekaně, jo. Ty vole. To je jasný. Ty vole, takže hoši, ty vole, strategie v overloadu je, že žádná strategie není. Dvě litvičky, jo, piči, ty vole. No. Kde jdou, vole, kurva? Jsem tady. Musí tady další. No já ji hledám, vole, nevidím. Tady kdo jde vcát, skočte si tady na turbínu, nahoru. Jo, tady. Já si jdu vycát teda. Jo, jdi. Až já, vole. Vánoce, brombrový salám. Ty vole, no a to se těším, to je jedna z mála věcí, vole. Ještě ne... Žeru. Máma dělala. A na rodinku se taky těším, ale to, vole, mě seru ty vystresovaný lidi, vole, na ně seru, vole, jako, ale mě seru... Já myslím, že tak jdeš, ale jako bramborový salát to není. Když jdeš po městě, tak místo, aby Vánoce nebo adventní čas byl svátek klidu a míru, tebe, tak čumíš na ty lidi, vole, a všichni jsou nasraný, vystresovaný. Víš, že to je naopak, vole, prostě, no. Materiálno, vole. Dárky, vole. Přitom to o tom není.
My dárky vůbec nehrotíme, tyve, takže máme jen o tom se sejít, takže... Jo? Péče, jo. My vůbec ty Vánoce teda už moc nehrotíme, že jo? A. Jo, jo. Ale asi pojedu k mámě, no, jako na škodrý den. No to jo, to... To já pojedu, budem s Lukáškem patit, vole. A přidá se k nám boulísek, dva večery. 24-25 s Lukášem budeme pařit spolu, ne? Tak naši jsou rozvedení právě, že jo, tak to. Víš o návštěvách. Jo, jo. Jo, to se těším. Jako rodinka, vole, my jsme jako rodina docela v pohodě, ty vole, jako no, musím říct. Jak vždycky slýchám, ty vole, jako třeba jenom dva sourozenci a je mezi nimi rozepřené. Tak nás je pět, ty vole, a jsme jako docela si myslím všichni v cajku, ty vole. Takový ty naše keci, vole, tady při GTF, jak se škádlíme, tak to je normál, vole, to je kčovinka, vole. A je fakt, že už by se taky byli celá rodina, brácha, už má nějaká buchtu a dítě, vole, to kdyby byli spolu rodiče, viď, ty vole. A slízali bychom se všichni dohromady. Jo. Tak to už by nás bylo taky docela tlupa, no. Ale ono už tam, tyhle, dív taky jsme se víc slízali, no, ale teď už vlastně nemáme žádný babičky, dědečky, viď, jo. No jasně, no. No u nás vlastně je táta, máma. U nás je středobo taková černá díra, která v cuce všechny rodinný příslušníky, tak to je z Braslav. Kde se sejdeme právě u rodičů našich, vole. A já mám pocit, že Petr přijede 26, ne? Jo. Asi. Jo, jo. Tak to zrovna Lukáš vypadne. No Lukáš vypadne, jo, nebo co? Lukáš pojede za Janou, myslím 26, ne? No se vším to, no, půjdem, no. To je zleva, tady. Jo. Já si nařeju IQOS, vole. Když na to tak koukám, vole. Ty vole, jaký bych si dal? Já už si to brčko, ty vole, si ho tady odkládám na večer. Počkej, a nemáme dát teďka ty dvě baterky, nebo ne? Někomu právě, že ne, no, můžeme se podívat a uvidíme, můžeme s ním laborovat, no. Ne, Lukáš říká, že ne, já myslím, že to tak je, vole, že by se neměli. Tady budeme mít skauty podle mě mlhu nad hlavou, že budeme muset dát jako skrčený skauty. A pak budeme právě níž spíš a budeme to mít lepší, no. Ale no, tam je to právě taky jak kde, bych řekl, různý hladiny, no. Že možná záleží kam půjdem. No to kurva, protože já vůbec nevím kam jdu, ale... Potřebuje jít do nějaký ty prohlubně, vole. No jasně, no, jdu. Za Alžbětkou. Jo. Ten nás někam zaved. Ale někam teda úplně jinam, než jsme vždycky byli, ne? Teď ty prohlubní jsem ještě nebyl. To není ta... Ještě nic nevidím. Nemětli, vole. Ano. Třetího nevidím. Hned za ním. Malou a dozad. Hned za ním. Koši, nerozdáme si to medipack teď? Ne, rozdáme si medipack, až budeme vědět, co jdeme dělat a to. A budeme otvírat ten... No dobře, no, tak jdem, vole. Proč se tady budeme nechávat to, ten medipack vyplácávat se třema? A ještě nějaký loot tady nemáme náhodou někde? Ten už jsme nevyřešili, my jsme drapli baterku a šli jsme, ne? Ale tak jdem prostě, jdem ještě lutit. Tady nalevo je totiž místnost, no, no jakože. Ještě jde, jo, pozor, dva budou. Tady jsme ještě úplně nebyli takhle vzadu. Tady je někde místnost, ale nevím, jestli co je, to terminál, víte kde je, daleko, veď. Nevíme, ale ní tady asi, veď, kde. Nevím. Nevím, co je tady. Ale tady je zóna C-čko. Tady to je tam nevidím. Já tady tam nevidím. Tady terminál není, vole. No, já bohužel taky dá nějak krok. Ale tady je. Tady hoši není, vole, terminál. Co to je za zónu? Ty pičo, já nevidím vůbec nic, vole. Zóna se 87. Ale za chvíli přijdou ty šulini, pozor, už jdou. Balge DC, Amopek, zrhám. Jo, Lukáš, jdu k tobě. Běžte. Ležím, jo?
Běžte někam na světlo. Kde jsi, Lukáši, ty vole, jak jsi tam dostal? Kurva, já ležím taky. No, my jsme v mlze, no, on se pingdou vlastně zase mě zachránit, no. To je zabejte a pak pro nás přijďte, no. Lukáši, spolu, jo. Buď tady, buď tady. A normálně střílet, vole, klidně. Dva jsme zabili, vole, tak. Dva? Dva. Tady tři, vole. Tak to nevím, tak to je další vlna. Jdem rychle. Kurva, kudy, tudy. Tudy, vole. Tam doleva hned potom, jak vidíte. Doleva hnedka a furt rovně. To tam dveře, tak to tam... Jo. Ty si ber acida a já beru boudíska. Se tady bojím v tým lze, vole. Pojďte se... Jdeme nejdřív ven a potom se vrátíme k tomu terminálu. Tady není mlha. Jak jde Alžbětko. Tady dolů. No, teď já jsem myslel my to, sem, no. My to víme, ale ty vole... A hned jsou tady už. Lodem za Alžbětkem, tam dál. Já jsem zabloudil. Já se tady umutu, protože jsem zabloudil, kurva. Mapa. A ty jde, pojď. Kam jsem to vlez, tady. Já jsem se chtěl podívat toho listu, co tady je, no. Pojď za mnou, koko. Blikám. Tady nechávám C-Phone Tripmine. Já mám C-Phone Tripmine. Jdu zpátky, jediný co tady je, tak je ten AMP, který jste našli. Ráda, super světilko. Můžem tudy ma klidně, vole. Zabiju vlnu. No tady to máme vybraný už asi, hoši, vole. Já fakt tak nevím, jako... kde je terminál, vole. Ty vole, že přežila. Přežila vlastně. Terminál tam nic není, no, musíme najít také Belget, jo, to je jedno, Belget terminál. A to nahoře za těma dveřma jste vybrali teda, je tam něco? Tam byl terminál a tam jsem to listnul a zjistil jsem, že v této zóně nic není, krom toho amopeku, který jsem... A někdy musíme jít Belgetky, kurva. Belgetky máme, potřebujeme Belget terminál a ten jsem tam mohl pingnout, no. Ne, to stačí do těch dveří hodit ten terminál. Jo, ten Belget. Ten klíč, jo. Ale ještě ho tam nedávej. Ne, Belget DC potřebujeme. Jo, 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 vlastně, no, kurva. Bez toho to nejde přece. Aha. Kurva! Mrtvej. Druhej mrtvej. Tak jdeme ještě k tomu terminálu, zjistit, kde je Belget DC. No ale kde to? Já myslím, že je v této velké místnosti v té mlze někde ten Belget DC, ale... Jste jistý, kde jsi tady, ještě počkám na vlnu. Počkáme tady na vlnu, no. Terminálu. Přesně, počkejte tady, vole. Mám chvilku čas. Jak to ošefujem? Ze zadu. Jdou ze zadu, no. Jdou ze zadu. Zleva, podle mě. Zleva jdou. No. Au. Kurva, já ho trefím, vole, naplno si nebo. Ne, ale zase trefil, mě zabije. Máte, nemáte? Je. Tak jdem? Tak lidi, tady dva zůstaňte, ať nás když tak zachráníte, kdyby náhodou jsme zabloudili. Mapa, už to tady znám. Pink. Bůl, já mám klíč, bůl. Kheva. Bůl Gheat. To drží, kone, to stačí jenom bůl Gheat, jenom. Něco slyším? Křečko, to je tady. To je tady, vole, u nás, to je tady hned. A co jde, tady vole. Tady je, pojďte z... Pojďte ven, píš. Dej ho tam jenom, ten Bulget. To nejde mlý, viď. To tam můžeš dát jenom. Já už se tady trošku orientuju, aspoň v té místnosti možná. Jdou. No, jdem. Já už jsem dokonce i venku, paráda. A ještě žije, vole, už nevím. Tak jdem. No, tady jsme minule tu mlhu neměli, no. No. Je to tak. To rozhodně.
Ty vole, hoši, my se koukneme do Overlord, ty vole. Nahrávají minule, akorát tam nebylo nic vidět, no. Máš to, Lukáši, bacha, počkejme na vlnu, ty půjdou ze zadu. Ty půjdou sady. Už jdou. Ty medipacky si připrav tady, že bych poslal scouty. Jo, jo. Kurva. Ne. A hoši, dávám medipack, jo. Jeden na sebe, pojďte ke mně. Jeden boudísek. Jeden acid. Ale je to tady, je to tady, je to tady v pohodě, to jste měli zatím... A acid má, a acidu vede, a dám acidovi. Nechoďte tam všichni. Jste měli zatím poslej fit, kolik to budete krejt. Tady... Spíš to budem... Si dám záležet a vy to budete dlouho tam látit, no, totiž. Acid je vevnitř, jo? Hele, už. Ano, my víme, ale tak je potřeba, aby jsme to tady vyřešili, vole. A já jsem v téhle místnosti správně, vy buďte tam v té místnosti, ať se neobjeví u acida. Buďte pořád v té místnosti, kde jste, kluci. A já jsem v týdle. Aby se neobjevili u acida. Ne. Jebože, ty jsi mrtvej. Hej, tady bylo 3 scouti, jo, tak to sorry, položte centrinu. Centrinu. Dva jsou mrtví. To prdele. Medipex, pojď sem, ty kokot, stůj. Aci! Dobrý. No tady dobrý, tady ta místnost je prázdná, to je jenom jedna vlna od scouta. Dej minu, jsem... dej minu. Jo. Ne. Otevři. Protože tam je alarm, budem dělat. Otevřem ty dveře. Aj, sorry, jsem byl já. Pojďte tady roztáhnout. Nemáme kolik nábojů. Zvedně, já to jistím. Dobrý. Tak to sorry, já myslím, že jsem jen dva, jsem si pamatoval, ne, on tam byl třetí, vole. Tak byl tři, vole, tak to máme, jsme to nějak dali trochu, vole. No, ale jako jsem vyčistil většinu místnosti, vlastně tam byl jenom jeden malej a jeden scout, že jo, takže... Nebylo bacha, tak hrozný, jo. Ještě, ale nemáme náboje moc teda, já ne teda. Ale vy máte, tak to je dobrý. Já tak, no, já mám ten revolver, jo. Náboje ještě, to je dobrý. Akorát já mám v kurce, no, mám ještě dvě dávky, to stačí. Jeden třetí, to je no, tak můžeme se jít podívat, co máme dělat, no, v overloadu. No, ty osypy. Jo, to znamená, osypy. To znamená, potřebujeme tady terminál, nejlépe. Hned na začátku. Rumky, jo, nevíš, teďka, kde jsou, jo, spawnutý. A tady už je to čistý, jo? Jo, tady to mělo být čistý, takže hledáme osypy, vole. No, osypy tady to právě, na ně budeme otvírat alarmovky teprve, budeme tady mít možná nějaký loot. Tady je šestá alarmovky. No, právě, proto jsme potřebovali tam ty dveře, že jo? Ty by tam měl stihnout možná ještě jít lepit, no. A jsou oboje otevřený, nebo jenom jedny, vole? Hoši, pojďte sem, vole, tady bude vlna, vole, kurva. Už jsem dobro, piči. Jsi rodina, ne? Tak sám, já to tady sám nezvládnu. A jdi uteč, no. Proběhni jednoho. Už jsem jednoho zamrdal, vole. A mám tady další dva, vole, no, kurva. Že by se... To zvedlo, jak jsme otevřeli overload, to si jo. To bylo chvíli po piti. To vypadá. To budou muset opravdu dva, to asi krejt, no. To po pěti? To je možný. Prděl, ne. No, ježiš, obrůst. Tohle to je dobrá slečka, ty. já mám pocit, že jestli tady nejsou tyhle ty dveře, jo, oboje jsou otevřený. Než dojdu, jak to snad zmáknem. Ukaž, kolik jich je tady. Medipack, vyhra, to můžu vzít. Já taky. Mám tady docela problém, hoši, no. Jo, no to potřebuju, vole.
A tu refill si doplň centrinu asi hlavně. Jo, nebo seafoam, tyva. Já mám na dvě dveře. Na dvě dveře, nevím, jestli to bude stačit. Ale seafoam granáty a seafoamy, radši doplň tu centrinu. No. Jo, já si vezmu. Já to budu mátit. Já si vezmu s prominutím ještě jeden, vole, jo. No, já mám málo v tom. No, dobře, tak já ti dám. Ale... Tak nebudu. Já ti dám, vole, asi. Jo, jeden mi protek. Třetí tadyhle jde. Tak jsi předtím vzal víc soustředí, furt, pohoda. Tady jsem jednou zabil dole ještě. No, ale to byly furt tři. To by mě bylo víc. No tady jsou bladory, jo, do piči, kurva. Zjistí, jestli tam je větev za těma bladorama. Seafoam launcher Arnoš. Tady máte teda ten... Arnoš, to je, pojď si... Arnoš to googlí, nebo... Tady si pojď dát ten... Jo, ty mu ho jdeš dát, jo, nebo... Tak co, vole? A dej mi jeden radši, vole. Chceš ty? Je teda tři nebo pět? Nevím. Takže refill máš ty, Lukáši, jo? Takže refill si spolkl ty. Okay. I ten jeden, co tam byl, jo? Jestli už máme lutí, no teda, tak bych asi šel k terminálu. Máme terminál, nebo... Kde je ten jeden? Už tam nevím. Víte, v jakých místnostech je to a kolik těch osypů? No právě, že není, vole. A víš, v jaký zóně je matka? Mrtvej. To znamená, že vy stejně budeme muset otvírat si troje alarmovky, ty vole, protože nebudeme chtít k týma mě. My tady zařvem. Tam mě neplejsejte ty amopek, ty medipeky právě, protože tady se posterem. Trka, jo. Hele, kluci. A další jsou bladory, to taky není hrozný. Je. Bladory s alarmem, jo. Asi postrali, ne? To je klas 6 alarm do piči a ten bladorový je kolik, vole? 4, jo. Takže dvě čtyřky, nebo tam, co jsi říkali, že je 6? No je bez alarmu prej, hele, už běží. Já vím, že ten alarm tady byl šílený, no, byl šílený, 294, bez alarmu. No, to si musíme nechat naposled, tu čtyřku, jo. Já bych dal asi tu dvojku první, co říkáte? To je pětka, ale... Ale počkej, ale když máš alarm a otevřeš si jiný dveře, vole, tak tu chvíli samozřejmě ti půjdu ještě z těch dalších dveří, ne? No proto uděláme první s tím alarmem určitě, no. No to jsem myslel, já myslím, že jsi říkal, že čtyřku máme nechat. Jo, zjišťuj. Kurva, alarm tady je, jo, do piči, to je super. Já jsem říkal, že to je čtyřka a pak koukám, že to je šestka. No. Píš to. Pozor. Maka, Lukáši. Vole, já nestíhám, vole, tohle ještě to ty vole natahovat, vole. A kolik potřebuji osypů? 6. Takže 9, 4, jsou 2. Všechny tři dveře, vole, kromě matky. No jasně. Kurva. Tady kluci přes ty roury jsme nějak kajtili, jo? Protože to bude muset kajtit tady tyhle, to asi s tím myslí, no neuděláme tolik dveří. Jo a no, jak jsme to tady kajtili, se dá hodně skákat, no. Probíhat různě. Maka, čurák! Oh,
Bacha, čurák. Tohle přeskočíš jako ty roury, jo? Nebo co jsi skákal? Asi, tamhle dole je čura. Au! Roury možná jdou přeskočit, ale... Já se zabil. Tak mě zvedněte, dík. Zvedněte, vole, zvedněte ho někdo. Oni jdou ty roury přeskočit, oni jsou na jedné straně k sobě. Yeah. Já vím, no, jdou, hele. Tady u té strany jdou přeskočit, v klidu. Mhm. Jo. Se jenom jednou to označil do piče. Au. Naštěstí máme 20, tak já to taky ještě zkusit, tak cíknu. Oni jsou blíž na jedné straně, vole. Ty roury. Tady, tudy, no. Zaletu ze skoku. To je dobrý, vole. No, ono to jde, vole, ono to jde. Oni ty roury jdou, vole. A abychom se spíš nezabili o to skákání, a to radši budeme nějak přelejzat. Jo, tak protože ty, když si skočíš, takhle třeba půjdeš tady a oni jdou za tebou, že jo? A ty tady jsou zase jenom dolů. Tak si získáš čas právě, že jo, no. No, nebo a tady ztratíš ty zaprdelí, že jo, jako aspoň, no. No tak to teda uděláme, asi vymlátíme vlnu, zaminujeme a půjdeme na to nejhorší sken první teda. No asi jo, vole, no. Musíme to nejhorší, no, jinak nám pak půjdu z dvou stran, no. Běží. No. Jak to máme s těma healama? Jo, běží, jdu. A já bych nejdřív udělal všechny alarmy, až potom otevřel dveře. Jo, pravda, no. No to samozřejmě. Mít loot, ne, možná. A to dáme, vole, krásně tady tu sentrinu sem, vole. A já to tady zalepím ty dveře, vole, ale ty dveře zalepím teďka. Jenže ten druhý scan by se musel totálně vykajtit asi potom, že? No tak stejně ti ty dveře, no, nerozbijou, no, když je necháš otevřený. To uvidíme, kolik tam bude zásob, no. Pojďte asi, takže jdeme tamhle na ty, jo? No na ty nejhorší. Já bych to zalepil, vole, ty dveře, u těch nejhorších. No jasně, no, takhle jdeme ke dveřím a... Jdem ke dveřím. Takhle máme taky jedny, jo, ale oni chodí většinou zepředu hlavně, no. Bacha, tady. Tam odkaž chodí tato vlna. Máte nějaký a... Počkej, tak já ještě juknu doma, pej. Hoši, vole, já jsem trošku zmatený, co chcete teda udělat teďka? Do jaké jdem dveří, vole? Já bych tady ještě šel tohle zavřít, tak tam to nechodí vůbec. A dá se centrina na tyhle dveře, zaminujou se, zalepějí se, ale po vlně. Tak ty se nechají zavřený taky tyhle ty druhý. Říkám, že když zavřují ty vzadu tady, tak by tudy vůbec chodit nemuseli. Taky zavřím, no. Jestli jsou teda v pohodě, jestli tady nějaký dveře jsou. Nejsou. Jsou tam, ale jsou rozbitý. Jsou zničený, vole. Tak já zalepím obě, no. No teďka počkáme, vybijem. A já stejně asi chodí spíš tudy, protože je to pro ně lepší, ne? Já dvětí pánu budem do píči hlavně vlastně. Chodí, no, oni budou chodit stejně tamhle tudy určitě. Do jakých dveří jdem teda? Doleva, když projdeme lámovkama, no. Jo, tak to dám lepit. Nevím, jestli se dřív healovat, nebo to já se ještě si pár koho budu healovat. Hele, vyhýluj to teď. Tak já healuju Arnošta a Budíska, jo. A hlavně dejte si vy, vole, a hlavně acid. A já tady dám explozivní tripmine, jo, acide. Tak dej dvakrát. Já mám tu cefou. No, tak já si dám sobě, tak dej Budískovi jednou a... Cefou tripmine. Ne, já mám cefou granát, vole. A já mám cefou tripmine. Počkej, ještě jdete. Tak to hlavně takni, vole. Tak po téhle vlně už jdeme na to. Jo. Tam to klidně zavřej a zalep už, ale já bych tam ani nelepil, abych tam dal jenom minu. To jsem měl já, aha. Co jsi to proved? Já myslím, že tam je to zbytečný, jo. Ale aspoň jsem by potřeboval mít, vole, kůlek. Zalepte to, zavřete to, zaminujte to. Centrum na to i položte, tady je to hustý. Jdem. Tak pojďte, ukažte mi kam, vole, já nevím to. Doleva. Já to chci pět, no, šup. To je šestka, jo, ty vole. Kurva, jej do piči, kam jdeš? Sekunda. Když tak to pak zkus lepit, jestli nebudou týmový, no. Běž po tom som. Běž pryč, no, běž.
To nestíháš, viď? Tak pojď zpátky. To už nestíháš. Ne, já mám ještě najít dveře. Na další scan, vole. OK. Beru si velkýho. Ten je mrtvej. Ten velký je mrtvej, jo? Na jmenu, ty vole. Jdem nahoru prostě. A si nemrdej to tam teď. Já jdu sem. Zabijím. Jdou, bacha. Další scan, jdem do scanu. Primárně scan, vole. A netrefuju, lol. Co kdybych někoho zabil třeba aspoň? Jděte dolů. Já se obětuju asi. Ne, kajti. Rozhodně se neobětovávej, běhej skrz to jenom. Jo, běhám. Běžel jsem xkrát už, ty vole. Ty vole, dobrý. Kajtím dobře, hoši. Ty vole, já tak kajtím, jo, to jsem tak dobrý, jo. Kurva. Ty ve dobře, ty vole, má co, takhle si nikdy nekajtil. A my jsme to, tam bychom to mohli ustřílet společně. Ale by musel asi něco trefit, ty vole, já nevím, co mi s tím revolverem nedávám nic. Je to dobrý místo, to je dobrý místo, vole. Tady to je dobrý místo, ale kajtit, vole, no. OK. Melíčkem, vole, tady, no. Ty vole, to jinak nejde, vole. Tady to je dobrý, já to melíčko náhodou, ty vole. Mě to tady baví, no, ty. Ne, minul jsem. Já jsem ho sejmul. Další dva přišla, to je ta konečná vlna. Dobře jsem ho sejmul. Já jsem na něj spadl, vole. Dobrý, další mrtvé. Ty vás nějaký dobrý, ty vole, teďka. Kurva. Mě osvítil, ty vole, BGTFO, ty vole. Ráda. Poslední, ne? Máme. Seber tu centrum, jestli mi něco bylo. A co, asi počkáme na vlnu a pak se tam teprve podívám. Nebo ne, my jsme se chtěli udělat ten druhý ještě, viď? Ne, nemůžu tam jít, aby jsme udělali kučovinu. Ale nemáme náboje, vole, kundy, vole. Nemáme. Kudisek má ještě docela, ale... No bude muset kajtit, vole, no. A jako na začátek jako nějaký náboj mám, vole, ale... Už jedou. Já měl životy a teď je to v prdeli. Štyrka, jo, štyrko, je skvěl rozkajtit, jo, jsem to zvědavý. To tak já tak jako... Na náboj první dva skeny, vole, dáme, vole, snad. My se ubráníme zbraněm, aby se mohli jako... No, ty první dva skeny a pak to dokajtit, no. Eventuálně. No a při nejhorším potom bude muset otevřít jedny dveře, no. Máme někdo něco, nemáme někdo nic na rozdávání, veď? No tak jdeme udělat jednu asi. Ale já mám amopek jeden, tak já někomu můžu dát asi sobě, vole. No. 27, no. Jo? Já jsem ho schovával, vole, a... A asi to, půjdem po téhle vlně na to teda, ne? Asi jo, vole. Nabím, dobrý, mám nabito, tý foamu mám 10 kuliček, to je na jedné dveře, vole. Já vím. Pojďte, jdeme ke dveřím. Já vím. Ale to je tam první alarm, takže to. Klas 4, no. Kurva! A potom je sklad sekvenc. Tak jedem. Z toho, no. A je to dobrý, kdo dělá teďka? No. A oni se nebudeme potom otvírat, uděláme nejdřív scan. Ano.
kurva, už to jede, vole. Běžíme, běžíme, běžte. Kam to jede? Tak běžte. Ne? Běžte. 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 Tak běžte. Krásně jsme je zmátli, dobrý jako no, tak uděláme si skinček a... Dělej, běžte, já je tady držím. Ty no oni... Jo, tak to zdrhám, to je v prdeli, to je vlna. Fajtíme, vole, no. Bacha, tady odsaď. To sudy a tadyhle na to, paráda, tady čisto. Já jsem dole, hoši. Tak si to vystojím. Paráda. Tady je, brej. To pryč, vole. Ardo, no, tak to už okajtíme, asi bych toho ani moc nezabíjel. No, hele, další vlna, tak teď teďka zabíjejte, protože teďka jich přijde hodně. Do píči, já vám to neudělám, tam docela dost nábojů, vole. Ten na zemi, nebo? Musíte jako pozornout. Třeba se nic neuděláme, to je chyba, tady musí všichni být z hůru. Zvednout. Nedá se zvednout, no. To ne, no. Kurva. Kolik vás zbývá ještě? S Alanou. Ty vole. Já padnu. Je to jo? Ty vole, Lukáši, ty vole, je to na tobě. Ej, to hrozně, ale nevím, jestli se to běhat. Kurva. Ty vole, kam to jede do piče? No, ještě byl sken, jo? Nebo nám k tomu chodí ještě ty tři vlastně, i když tu vlnu nezabijíme, jak nám asi k tomu chodí ty tři, nebo nevím, jestli se to dá naplnit. Ono se to naplní do 25, myslím, bodů a potom už nechodí další. Lépe kajtit. No ty pičo, vole. No byli jsme docela daleko, kluci, ale už... Už aspoň umíme, no, tadyhle to... Ten druhý skin musíme jedině ukajtit, nebo ho otvírat až potom, no, což víte na stejno, protože neubráníme dvoje dveře, takže to stejně budeme kajtit, no, asi. Ale jako když, uděláme líp ten main six streamem, tak by nám mohlo zbejt víc nábojů, no. Ale já klidně ještě můžu dát, ale vole, kluci už asi ne. Já jsem docela jako taky z toho hotovej, takže... No, tak jdem spát.